Po úvodním přivítání panem starostou následovala první série soutěžních vystoupení verbířů z Brněnska. Při vystoupení verbířů, především v částech tanečních, si o verbuňcích můžeme něco povědět. Verbuňk jako takový sahá až do období verbování mužské chasy pro vojenskou službu do vojsk rakousko-uherského mocnářství. Verbuňk je v převážné míře rozšířen pouze na Slovácku. Jsou však pro něho užívány i jiné místní názvy jako cifra, cifrování, cifruňk, čardáš, čardášování, skákání, křepčení. Verbuňkům předcházely mládenecké tance, ale i jiné pohybové formy, verbuňk se z nich teprve vyvinul. Historici soudí, že verbuňk jako samostatný tanec vznikal až ve druhé polovině 19. století. Zatím nezúčastnil, nevím, jestli to má ještě v plánu. A dnes vám se zaspívat a zatancovat verbuňk Páni páni, vojenští páni. A pán zpraví, pravý je,
Buňplní stále několik funkcí. Především se vyznačuje vysokou emotivností, což souvisí velmi úzce s tím, že jde o tanec improvizovaný. Původně se tímto tancem loučil odvedenec se svobodou před svým nástupem do vojenské služby. Tanečník tak kompenzoval svoje značné psychické vypětí s blížící se životní změnou, ale také tím dával najevo, že je vojenské služby schopen. Časem byl Verbuň přebrán i k jiným příležitostem, než k odchodu na vojnu. Postupně byl začleňován i do civilního života mužské komunity, byl užíván při slavnostních příležitostech, ale převzal i funkci obřadní a posléze i reprezentační. V současnosti je Verbuň k součástí slavnostních folklorních průvodů a celého komplexu hodových zvyků. Tančí se v průvodu domácích chasí po obcích, při vítání stárka, na zahájení a ukončení zábavy, ale dost často i v jejím průběhu, především při uctívání příchozích krojovaných hostů do průběhu hodových zábav. A v této sérii to bude poslední verbíř, tak je Ivo Císař z Moravských Kníz. Ivošovi je 35 let, dosavadní úspěchy, zatím se žádné soutěže verbířské nezúčastnil, ale co bych u něho rád zvýraznil, tak je to, že je šťastným otcem 4 dětí. Já tady rád představil s písničkou Jaké cajanoško na vojnu brál. Наше мало не кажется.
Verbung je prováděn ve třech fázích. První část, takzvaný předspěv, je faktickým oslavným nebo akčně vypovídajícím zpěvem, při němž je však nutné správně dodržovat dialekt lidové slovesnosti. Dobrý verbuňkový tanečník by měl prokazovat znalost písní, jejich melodičnost, které při svém tanci používá. Ve druhé fázi jde o pomalou taneční část, ve třetí o rychlou taneční formu. Je nutné v nich dodržovat pohybovou náročnost, prostorové uspořádání tance, pestrost, návaznost po sobě jdoucích figur, které v průběhu tance gradují. Taneční kompozice musí být především osobitá.